Hele, nebudu to okecávat, rovnou se do toho vrhnem. Všichni umíte číst, víte, co se stalo. Včera už byl i tak dost na hovno den, ale pak přišla taková prostě taková, jak bych to řekl, taková prostě zář, jako že hej, tady máš něco na zlepšení, ne. Nebo ne na zlepšení, něco takového zajímavého, něco takového, hej, instantní karma, nebo ani na instantní karma, taková spíš karma přišla Kondrovi Lučkovi. Pokud nevíte, tak včera prosadili článek 11 a 13, který se změnil už na článek 17. Ktorý bol práve schválený pre normálneho užívateľa internetu, ako aj pre content kreatívcov a tak ďalej. Teďka máme 2 roky na to, aby si nejak ujasnilo, co sa bude dít. Ale do toho si nejaký hrdina řekl hej, hej, dám Ondrovi Vlčkovi ráno do ksichtu. Za to, co dělá se s mojí sestrou. Což, nebudem si lhát, je to docela zasloužený. 22-letý týpek a 13-letá holka. Mňam do píky. A když to její bratr asi uviděl, když se to všude rozmázlo, tak... Sven! Já si myslím, na chodky! Na chodky si p***o! Pan Vlček si tak šel, že jo, v obchodáku, rádi, si myslel, je, dneska bude dobrý den, bude dobrý den, a najednou, BAM! Jo? Bohužel to video nemůžu ukázat, to mě mrzí, že to video fakt nemůžu ukázat, ale myslím si, že to každý očekával, každý to musel očekávat, jako, že tohle to se musí stát, že kdokoliv to uvidí z jejich příbuzných, zvlášť potom, co se dostalo ještě dál, jakože do Blesku, TNCZ myslím, možná i na iDNESu to bylo, nebo kde. Muselo být všem jasný, jak to dopadne. Zvlášť panu Vlčkovi. Můžeme si přečíst jeho vyjádření. Takže zdravím, píšu přes svoji přítelkyni, jelikož nemám Instagram. Jsem vážně její bratr, jelikož nese z toho to, co se stalo, ale řešil jsem to už dříve. Byl jsem i před 4 měsíci v jeho škole. Chtěl jsem to řešit v klidu, ale uteklo. Neodpovídal na zprávy a furt se frajeřil a tak dále. Poté začala Veronika chodit v noci pozdě domů a jsou i fotky, jak s Ondráškem pijou alkohol na zastávce a kdo ho asi tak mohl koupit. Myslel jsem, že se to vyřeší v klidu, ale aby Veronika dělala peklo doma mamce, aby se strachovala, že přijde nebo odejde, kdy chce a nevrátí se domů a jezdí si za Ondráškem, a rodiče se o ní bojí. Chápu, že je puberťák, ale takové chování, aby chodila s 22-letým synkem, připadá vám to normální rozdíl o 9 let? Mně teda ne. Včera to byla poslední kapka. To, co bylo na internetu a na TNCZ, aby to viděl celý svět, ostuda jak cíp. Tak se nikdo nedivte, že jsem se takhle zachoval. Suďte mě jak chcete, a to skončí, jak to skončí, i tak si stojím za svým. A na policii jim to hned vysvětlím a je mi jedno, jaký to je trest. More, Mariňák, nevíš o tom, a tak trolejbusom chodí, parkety robí, ty nevíš, že on byl v Mariňáctvu, že v Mariňáctve robil, marinoval tam. No, nevím, co na to říct, jako na jednu stranu chápu jeho reakci, myslím si, že bys tak zachoval skoro každý normální chlap a... Jenom je blbý, že ho natočil přitom, no, to je asi to nejtěžší. Chlape, drž se. A myslím si, na jednu stranu by se možná to mělo vyřešit v klidu všechno, promluvit si, na druhou stranu si nemyslím, že on by to asi Ondra v klidu pochopil. Protože jak jsme viděli, prostě z jeho videí je jasný, že ten týpek si fakt myslí, že to je v pohodě. Což mi přijde mrtě divný. Doufám, že už to nějak pochopil. Doufám, že se tohle ta situace už nějak vyřeší, že se to dá všechno do klidu. Ať už to nikdo nemusíme řešit, protože to, co se z toho stalo, to bylo prostě všude. Tohle to bylo víc řešený podle mě jak tady skoro. No, kromě toho, že tady chodí teda do těch bulvárků, ale...
podle nás to bylo promyšlený, někdo za tím musí stát. Ve svém videu si říkal, že tam byl nějaký nátlak. Mě fakt zajímá, jestli ten nátlak byla ta rána do obliče, jestli to byl ten nátlak, nebo co se stalo. A i když tady vypadá v pohodě ještě, nevím. Kvůli tlaku, vlastně takovému celkem dost, ale opravdu dost velkému tlaku, jak rodičů, tak kamarádů, přátel, známých, fanoušků, reakčních kanálů, bulváru, televize a vlastně úplně všeho, jsme se s Verčou rozhodli, že se, nechci říkat rozejdeme, ale že si dáme takovou trošku pauzu do doby. Tak mi pořád přijde divný, že on bude čekat 2 roky. Pořád ten rozdíl bude 9 let, ty vole. Takže jí bude 15 a tobě bude 24. Nevím, Ondro, seš nějaký divnej prostě. Fakt si zajdi k tomu psychiatrovi nebo psychologovi, jako v čem je problém. Uvidíme, jestli udělá další video o tomhle tom, nebo jestli tohle je fakt jeho poslední. Jinak to ani nemohlo skončit, protože podle mě každej teďka na internetu čekal, kdo viděl tohle tu kauzu, co se bude dít dál, a teď už to víme. Teď už víme, co se bude dít, až nějaký youtuber bude chodit s 13-letou Borkou, nebo ještě, nedej bože, ještě míň. Takže já doufám, že Ondra se poučil, že ten její bratr bude v pohodě, že se to nějak vyřeší s tou policií a že ta holčina dostane rozum. No a že Ondru už na YouTube neuvidíme snad, protože po tomhle tom, tyjo, nevím, Ondro, podle mě se už na ten internet nevracej radši. Protože ty vtipy a memečky o tobě tady budou už navždy. Toho už se prostě nezbavíš. Navždy pro všechny prostě budeš ten Ondra Vlček, který chodil s Ráckou. Každopádně, pokud se vám video líbilo, tak dejte like. Pokud se vám video nelíbilo, dejte dislike, I don't care. Napište svůj názor v komentářích. Pojďme udělat nějakou pořádnou diskuzi. A já se s vámi loučím.